Pasování na rytíře řádu čtenářského. Kdo by se nechtěl na chvíli ocitnout v dobách dávno minulých, kdy byli mladí muži pasováni králem či královnou na rytíře, kdy se skládal slavnostní slib? Tedy do času přímo pohádkových. A právě takové pohádkové dopoledne strávili děti z prvních tříd základní školy Mírová a základní škole pod Ralskem v městské knihovně, kde byli malí čtenáři pasováni na rytíře řádu čtenářského. A to se vší parádou. Tohoto ceremoniálu se zúčastnil nejen pasující rytíř a královna, ale také starosta města pan František Kaiser. Rozzářená očka našich nejmenších dokazovala, že pro děti to byl velký zážitek. Teď jen přání závěrem, aby se stali nadšenými čtenáři, aby navštěvovali knihovnu rádi a často, aby se jim knížka stala kamarádkou. Tak ty dnes budeš pasována na čtenářku. Jakou knížku máš nejraději? Já mám nejradši knížku o zvířátkách. A kterou teď čteš? Já teď čtu různé knížky. Pro minulé generace byla knížka zdrojem poznání, vzdělání a také zdrojem zábavy. Dnes ji tak trochu vytlačil počítač. No a my musíme hledat způsoby, jak se ke knížce zase vrátit. V tuto chvíli bych se ráda zeptala paní Jesínkové, jaký způsob našli v knihovně, jak přiblížit knížku dětem. No, my jsme na ten způsob nepřišli sami, ale v celém Česku probíhá taková akce, jmenuje se to Česko čte dětem. A vlastně princip toho spočívá v tom, že by se mělo dětem číst minimálně 20 minut denně. A to nejenom dětem malým, které ještě číst neumějí, ale i těm, kteří jako už číst umějí. Tak nás napadlo, že bychom mohli začít pracovat s prvňáčkama a nějakou takovou nenásilnou formou je přivést k tomu, aby vůbec věděli, že mimo ní je knihovna, aby věděli, že si můžou půjčit knížku a aby viděli, že také čtení knížek je zábavné a může jim to přinést i něco nového. Takže jsme vlastně založili takovou tradici, že máme akci pasování na čtenáře. Letos už máme třetí ročník a spočívá to v tom, že vlastně od září spolupracujeme vždycky s prvními třídami a s jejich paní učitelkami a děti sem pravidelně jednou za měsíc chodí na návštěvu, společně si prohlížíme knížky, čteme, vlastně teda čtu já jim, protože oni ještě neumějí, potom si o tom společně povídáme, děti malují obrázky, no a za ten celý rok vlastně se připravují na to dnešní slavnostní pasování, kdy vlastně skládají svůj slib a jsou jakoby pasovány na ty právoplatné čtenáře. Slibuji ve jménu všech krásných knížek, pohádek, příběhů a fantazie, že budu se vždy chovat jako rytíř řádu čtenářského. Budu se vždy opatřit. Děti musely také splnit nějaké úkoly, jaké jste jim nachystali pro to dnešní pasování? No, tak mají úkoly, že musí vědět, jak se jmenují, kde bydlí, protože si myslím, že v dnešní době je to docela důležité, aby teda děti věděly, když se jim něco někde přihodí, aby si dokázali říct, že jo, kde bydlí, kde jsou jejich rodiče. Potom měli takové pohádkové téma, že by měli podle obrázku určit název pohádky a v neposlední řadě skládají ten svůj slib čtenáře. V jakých knížkách jste v tom letošním roce listovali? Tak my jsme letos prohlíželi třeba příběhy kocoura Mikeše, potom jsme prohlíželi knížku o hejném robátkovi, Káťa a Škubánek, Pejsek a kočička, o malé čarodejnici, o Rákosníčkovi, o Víle a Málce a tak podobně. Teď už mi žádná asi nenapadne. Vzpomeneš si na knížky, které jste tu četli s paní knihovnicí? Vzpomínám si na Vílu a Málku. My jsme tady četli Bob a Bobek. Krtek se mi líbil nejvíc.
Určitě jste se také dětí ptali, jestli jim rodiče nebo babičky, dědečkové doma čtou. Jaká je situace u nich doma? No, tak ta situace je různá. Někde se čtou všichni, babička i sourozenci, rodiče. Někde nečte vůbec nikdo, ono je to těžké, jako, ale většina těch dětí, co si vedli si čtenářské deníčky, vlastně museli spolupracovat doma s rodičema, že jo, aby jim tam rodiče zapsali ty jejich čtecí pokusy, takže to si myslím, že dopadlo docela dobře na tu dnešní dobu, kdy máme všude spoustu těch počítačů a rodiče nemají na děti čas, tak si myslím, že to není zas až tak strašné, že rodiče spolupracují a je to vlastně na těch dětech i vidět. A kdo ti čte doma? Maminka, taťka nebo babička? Maminka i tatínek. No tak to je skvělé. A ty sama ráda čteš? Jo. A čteš s maminkou, s babičkou, anebo sama? Sama. A baví tě čtení? Baví. Vy jste zmínila právě ten čtenářský deník. Co všechno si tam děti psali? Kreslili si tam také? Ano, do čtenářského deníčku si mohli kreslit vlastně obrázky z těch pohádek, o kterých jsme četli, anebo z těch, o kterých četli doma s rodiči. Tak, ty máš v ruce čtenářský deník, můžeš nám ho takhle na kameru ukázat. Výborně. Bavilo tě kreslit a psát si do čtenářského deníku? Jo. V podstatě děti by měly známkovat to čtení těch rodičů, takže vypadá ten deníček skoro stejně jako žákovská knížka. Děti dostali za odměnu celý rok zdarma docházky do knihovny. Jakou máte zkušenost těch minulých let? Využili ji děti? No, nebylo jich mnoho, ale využili. Využili tuto možnost, že mohli se přijít podívat a přihlásit se vlastně do knihovny a mít první rok zadarmo. Vlastně v podstatě si to vyzkouší, tu knihovnu, jestli jim to vyhovuje, jestli je to vůbec bude bavit sem chodit. A v podstatě pravidelně, protože když si knížku půjčí, musí zase včas vrátit. A takže ti, kdo se přihlásili, tak zatím stále chodí. A chtěla bych se vás obou zeptat, budete chodit do knihovny? Já ano. Já taky, já už tam chodím hodně dlouho, si vždycky půjčujeme s mamkou knížky. No tak to je skvělé. Františku, já jsem tě pozorovala při aktu pasování na čtenáře a po celý ten čas si měl úsměv na tváři. Jak jsi tuto chvilku s dětmi prožíval? No, je to něco úžasného, protože já jsem sám vášnivý čtenář a když vidím tyto svícený světýlka v těch jejich očích, u nich to je takový ještě opravdový teda a myslím si, že zrovna tato třída byla jako úžasná, protože vyjadřovací schopnosti perfektně a o tom to právě všechno je. Jo, proto já říkám, že knížka, jak jsem tady dětem i říkal, jak se říká nejlepší přítel člověka, že je pes, ale já si myslím, že to je i knížka. A když ty lidi hodně čtou, tak mají potom docela velkou slovní zásobu a dokážou se bavit. Takže to je nad internet, nad video, nad DVDčko, prostě tam se nic nenaučíte. A ty vědomosti jsou takový povrchní, ty okolo vás proběhnou a prostě je to k ničemu. Když čtete v knížce, tak já obyčejně, když čtu, tak na mě může kdokoliv mluvit a já ho vlastně neslyším. Já se proháním s těma hrdinama prostě v těch stránkách a ještě to má tu obrovskou výhodu, že ten film vidíte a proběhne, když to tady si to můžete ukovat podle sebe, jako ten příběh, můžete si ho jako trošičku upravit, jako můžete být režisérem toho příběhu a prostě proto ta knížka něco takového úžasného. Akorát mám takovou tu smůlu, že poslední dobou toho času je čím dál méně, takže obyčejně když svému knížku, tak oni usnu, ale jinak říkám, knížka je nade všechno a mám velkou radost, že ty děti to berou docela vážně a strašně bych si přál, aby jim to vydrželo co nejdýl. Co bys malým čtenářům popřál do jejich života čtenářského? No tak hlavně by potkávali samý hezký knížky, jo? Protože vždycky si myslím i to, že i ta knížka dokáže nějakým způsobem formovat toho člověka, že prostě se tam dozví spoustu věcí, které si může zapamatovat, protože zase se budu opakovat, ten člověk si to může přečíst tu větu dvakrát, třikrát a spíš se mu to v té hlavě nějakým způsobem usadí, než když to vidí na tom internetu, jenom to tak přelítne. Jo, když to tu knížku, pokud to chce člověk nějak prožít, tak to musí číst opravdu poctivě. Takže bych jim přál, aby opravdu potkávali sami hezký knížky. Já si myslím, že těch knížek je spousta, já je taky nestačím kupovat. Takže to je to hlavní. Ano, a když budou prázdniny, tak bych jim hlavně popřál, aby se jim ty prázdniny vydařily a hlavně, aby se všichni ve zdraví vrátili. No a hlavně, aby co nejvíc
nejvíc přišlo do té knihovny se zaregistrovat a přihlásit.